Takže skončili jsme takhle, teď je potřeba je dát k sobě, no. Takže, abych si otevřel zase ty efekty, kliknu pravým na první video. Vyberu efekt settings. Když se mi otevře to, co jsem se chvilku zavřel. Tady si ve V1 right picture můžu vzít šoupátko position X a zkusit je dát k sobě, ale vidím, že oni mají černý pruhy, který to dorovnávají na normální televizní rozměry, takže těch se teď potřebujeme zbavit. Uděláme to tak, že v Right Picture otevřu Crop sekci a do Left napíšu, tam kde je teďka 0, napíšu 34, do Right taky 34. Odscrolluju níž na Left Picture, zase otevřu sekci Crop a to tež. Zleva oříznu na 34%, prava taky oříznu na 34%. No a teď, když se vrátím nahoru a budu zkoušet hejbat tím pravým obrázkem, tak je vidět, že už žádný okraje nemá. Takže ho dát tam chci. Můžu to samý udělat s levým obrázkem a nějak si je takhle dát sobě. Dokonce to ani nemusí člověk moc dělat v tom šoupátku, může se to dělat takhle myší, ale mě to není moc pohodlný, protože si s tím vždycky hnu blbě. Takže je to lepší dělat tím šoupátkem, si myslím já.